Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším pirátským dílem Pixel Piracy. Ja, my jsme tady minule zautočili na ostrov, který jsme totálně zmasakrovali, nebo respektive jsme zmasakrovali obyvatele tohoto ostrova, že byli nějaký domorodci. Posádka stále čtyřčlená. Baltier, což je naprosto debilní jméno, Lilian, která mi furt nadává, Bazil, což je finský pirát, a Roland O'Hara, který je, mám takový pocit, není, abstinent je Bazil, Roland je akorát lustej, no tak nic. No a my se budeme pouštět na další dobrodružství, podíváme se na světovou mapu, a máme tady zaškrtnuté setkání s piráty, takže se tam vydáme na randevu, uložíme hru Save Game a jdeme na to. Morálka trochu klesá u naší posádky, šmejdi. Já teď jsem si chtěl podívat, jak jsou na tom, ale přerušili nás piráti, tak pojďme se na ně podívat. Je to jeden pirát a má tam nějaké maso, výborně, pošleme všechny do útoku! Zapte ho! to byla rychlovka. Co je tohle z toho? To vypadá jako pavučina, není to pavučina? Že by tam se zabydlel nějaký pavouk, vzhledem k tomu, že je tam tma. Pojď sem. On tam nejde, on se tam bojí asi. Jaký srap. Tak, co jsme všechno získali? Samozřejmě tohle z toho otevřít nemůžeme. Co tohle z toho můžeme? S tím nějak reagovat? Nemůžeme. No nevadí, tak jdeme zpátky. Vypleníme tuhle kocámku příšernou. Naše skvělá loď je na tom teda o dost líp. Vyhazuje ty hovna. Plunder. Získali jsme nějaký bloky. Skvělé, kapitán, pojď sem. Jo, vymetl tu pavučinu, tak to bude zřejmě nějaké právě taková pavučinka, která se tam vytvoří, protože tam tma, ono se dají koupit, louče právě do těchto, jakoby do útrop lodí, když si postavíte pod palubí, tak aby tam nebyla tma, protože tam proudí ještě světlo, ale jinak bychom tam nic neviděli, tak. Hele, město, narazili jsme na město a jsou tu další piráti, ale ty dvojka, do těch se zatím pouštět nebudu. Půjdeme, tak půjdeme do města. Půjdeme do města z jednoho prostého důvodu. Pardon, protože za prvé jsme ho ještě neobjevili, to je dost dobrý důvod objevit ho. A za druhé, protože tady začínají remcat. Sice si jim líbí počasí, už jsou trošku nachlastaný po ránu, ale potřebujeme trošku tady ožrat, což nepůjde, protože tady není bar. Zapte kraba. Tak. No, zase nemusíte zabíjet všechno. Mně šlo jenom o toho kraba a o to maso. Tak. Liliano dorazí. Výborně. Co tady prodávají? To jsem zrovna nechtěl už teda, ale tak nevadí. Hele, Lilian má aspoň level. Hohoho, tady je nějaký zajímavý prodejce. Wow. To se bude hodit do budoucna. Tohle se bude hodit do budoucna. Jinak tady prodávají bloky, ale to nechceme. To je zbytečně za 10 zlatě jako kupovat bloky, jako opravdu. Pravý stůl. Wow. Great White Shark once exploded when impaled on one of these Bow Spirit Base, což nemám vůbec nejmenší ponětí, co to je. Bow Spirit Mid? To je asi, že by to byla nějaká část lodi, protože mid jako middle, jako prostředek, base jako základ. Must long hard thick wood. Tady jsou nějaké kanóny, wood kanon, window, tady okýnko na kanon, to je zajímavé, to nás tady bude stát pěkný prachy, abychom to nešeno nakoupili. Stash of books. A nějaký knížky stojí 978 zlaťáků, pane jo. Bomby, 5 bomb za 98 zlaťáků. Základní kanon 685.
Myslím, že při nějakém kolikátý tohle to už je sedmý díl, osmý díl už to bude, že? Tak myslím, že už bychom si v nejbližších epizodách zasloužili mít tak nějaký kanón, tak snad na něj našetříme. To by byla paráda. Zatím teda ale nic kupovat nebudeme. Možná ovšem něco prodáme. Já neprodáme vůbec nic. Vůbec, ale vůbec nic. Půjdeme sem se podívat ještě. Co mají tady? Tady mají lampu, a to je přesně o čem jsem mluvil. Můžete si pořídit lampu do podpalubí. Mají visící nože, meče, což jsou jakoby asi nějaké dekorační meče za 294 zlatáků. Opravdu mám 300, abych si kupoval dekorace. A obrázek ostrova, barel, tam se může skladovat jídlo, aby vám nezhnilo, což je dobré. A meče navíc, kytka. Oh, kytka. Ta zlepšuje morálku, zajímavé. Ale taky 294 zlatáků. Podívám se, co můžeme prodat tady. Tady můžeme prodat to samé, protože mám nějaký pocit, že to bylo, že u různých prodejců můžeme prodat různé věci. No, takže můj plán nevyšel. Tedy plán takový, aby se posádka nachlastala a já zaplatil pouze Bazilovi, který je abstinent. Nemusel tak utrácet prachy. No, máme tady ještě takové vychytávky. To už klesá hodně. Tak jim to dáme jim to. Všem já mám jenom pro... No tak Bazilovi zaplatím, no. Tak, nebo zaplatím tomu, komu musím zaplatit nejmíň. Lilian má 154. A Bazil má 163, víte, už to mají strašně nízko. A Roland má 176, wow, tak tomu to rozhodně nezaplatím. Tomu dáme ten stovkovej bonus, což jsou tady tabákový listy. Tomu dáme tohle. Tomu teda opravdu moc nezvedlo. Lilian to zaplatíme. A Bazilovi dáme flašku. Já jsem ale vůl. Bazilovi nedáme flašku rumu, když je abstinent, že? Ajajajajaj. To jsem nedomyslel. To jsem sakra nedomyslel, dáme mu tohle. Tak Rolandovi dáme ještě, on to má stejně strašně málo, tak mu dáme flašku rumu, tak výborně. A Bazilovi to taky musíme zaplatit. Do prkínka zelenýho, no to je teda nemilý. A co musíme ještě je nakrmit posádku. Ship setup? Ne, dekoraci, jídlo. Potřebujeme kuchaře. Musíme si koupit kuchařskou knížku ještě, no. Máme nějaký ovoce tady. Ale dáme dva melouny. To by mohlo stačit. Oni se nažerou všichni z toho. Výborně, tak. Světová mapa a jedeme dál. Tady byla ta událost nějaká. A tady je nějaký ostrov. Tak pojedeme sem, pojedeme do té neutrální. Jsem zvědavý, co to je. Vůbec nevím, ještě jsem na to nenarazil. Mohl by to být nějaký obchodník, nebo něco, kde se musím rozhodnout, zdali nechám být, nebo je zabiju. Něco jak v FTL. Uvidíme. Interact. Útok. No. Kenny Zahner. Tváří se přátelsky. Možná je na mě, jestli na něj zaútočím, nebo ne. Tak uvidíme. Dáme všechny hochy. A... už se nasral. Vlezli jsme mu na loď. A hnedka už jako z pohodovýho týpka stává naštvaný drsňák. Koukně na to číro, no to je hrozný. A ten ty fousy bílý. Jajajaj. Tak jdeme do něj. 6 dává, 6 damage. A je to taková férovka, no. 4 na jednoho. Je to blbý, ale tak... co se dá dělat? Co jsme dostali? Zkušenosti, phishing,
Co byl fishing? Fishing rod, že jo, to byl rybářský prut. No a teď mi začíná blbnout kapitán. To tady není. To je tady, rybářský prut. Výborně. To moc na bojování asi nebude. Může způsobit krvácení, no to se nedivím. Zase mi nadává tyhle. Tak, co tady máme? Máme tady další piráty, ale pojedeme ten ostrov. Obkroužíme to, protože tady samozřejmě kolem toho ostrova se budou nacházet jakoby, kolem toho hlavního ostrova se budou nacházet ty nejjednodušší úkoly, nejjednodušší destinace. Já jsem zapomněl. Já jsem zapomněl tu loď vyplenit. Sakra. No, vidíte to. Zjišťuju destinace a neplením lodi. Koukám, že to je náš finský kolega, ne? Tamhle to, co už je zase naštván. Ne, tomu jsem zaplatil. To je Roland. Roland Uhara. Ojojoj, tady jich je nějak hodně. Tady jich je nějak moc a je tam druhla, ale... Máme to uložené. Kdyby náhodou nic, co? Půjdeme. Těch je teda nějak moc. Joj, ta dostala teda za slušnou ťavku. Jají. Ne, Lilian mi nezabiješ. Je to sice blbka, která mi ne... Ne, to jsem nechtěl. Proč blbnu? Je to sice blbka, co mi nadává, ale rozhodně ji nechci zabít. Tak. Takhle. A... Pryč. Rychle, au! No tak, to byl teda rozhodně blbý nápad. Takže všechny v tomhle zapauzovaném módu pošleme střelby tě zpátky. Já tady chci vidět, oni zemřou. Ne. Kdo zemřel? Lilian zemřela. Že jo. Šajt. No, tak to není dobrý. To se nám trochu nepovedlo. Lilian to schytala. Těch parchantů je tam pořád strašně moc. No a ty předměty tam teda... ona měla plenky, no, to je hrůza. No nic. To se nedá, musíme pryč, no. Stvá mapa. Hele, tady máme další piráty, tak jdeme na ty piráty. Asi trochu spravíme chuť, hlavně dostaneme nějaký prachy. Počkat. Neukládat. A já si ji můžu uložit, teda nahrát. Tak, že jo, že to bude. Jsem na to úplně zapomněl, ještě, že jsem si to připomínal těsně před tím soubojem. Ha! Lilian žije. Lilian žije. To je zázrak. To je hotový zázrak. A tady trošku podvádím. Už to není ta roguelike hra, jaký známe, že? Pojedeme stále na ten ostrov, protože stejně přes ně musíme na ty piráty. No, samozřejmě, uložit tady musíme. A hlavně se podíváme, zdali jsou ty ostrovy generované náhodně, než k ním připojeme, nebo už jsou dané. Protože teďka, jestli bude stejný, tak je to jasný, že to je daný. Jestli bude odlišný ten ostrov, jestli tam bude třeba mín nepřátel. No vidíte to? To je zajímavé. Zajímavé to zjištění. Po domorodcích ani vidu, ani slechu. Je tady stále tribal hook, je tady truhla, i když jiná, tam to byla šedá, nebo stříbrná. A místo domorodců, šílených kvant domorodců z hodně životy, je tady pár psů. 1, 2, 3, 4, 5, to je želva, 6 psů. Nemají tolik životů, takže jdeme do nich. To je zajímavé, takže my si budeme moci takhle trošku podvádět, no asi. Oh, počkej, oni neutočejí. Útočte. Tak, zaútočte na ně.
trošku binec v tom, jak se promísili. To bych chtělo... Au, kapitán nám umírá. Kapitán, jde zpátky na loď. Ještě nám někdo umírá? Kromě kapitána nikdo. Kapitán je taková máčka. Tak. Wow, wow, sakryš. Co to bylo? To byl docela masakr. Zapte tu želvu ještě. To nemůžou zabít. S tou asi půjde dělat něco jiného. Vzhledem k tomu, že má... Hele, ty... Neposlouchá rozkazy ten parchant. Kdo to je? Pazil. Tvrdohlavej finský pirát. Tak, pobereme, tady jsou ty Wolfclaw. Ty myslím, že dávají zkušenosti, pokud se nemýlím. Hned se podívám. Wolfclaw, 200 zkušeností. No to je krásný. Tak, co bude v truhle? Spousta zlata. Spousta grinding stoneů. Wow. Tam bylo věcí. Tribal hook zkoušet nebudu. A nebo víte co, vyzkoušíme to. Au, sakra. Ne, já věděl, že to nemám zkoušet. Já věděl, že to neuteč. Ne. Já jsem dal... Escape, já měl dát R. Load game. Sakra. Ty bláho. No. To je prokletý ostrov. Už jsem se lekl. Že je to v háji. Že jsem dal escape a všechno je v háji. Ty bláho. Já věděl, že na to nemám mačka. Já věděl, že na tyhle ty tribal hooky a tribal statue a totemy a co tam za blbosti ještě je, že na tohle se nekliká. Že už mě to jednou takhle zabilo, ne? Samozřejmě na to musím, že jo, kliknout, no. Co máme teďka? Spousta krabů. Jednoho, dva piráty. Ale mají hodně zdraví, tak snad nebudou dělat moc velký ťavky. No tak jdeme, no. Zajímavé, že mám méně peněz, než jsem měl předtím. Au. Ale vyběžte na tohle parchanta. Jo. A vyběžte na tohle parchanta. Ten Roland, než se tam doběhá s tou svou halapartnou, nebo co to má. To je fakt půl rok pomalu. Kapitáne, běž na něho. Tak. Výborně, hele, kapitán radši se sklíd z boje. No, výborně. Zvládli jsme to tentokrát. Teď nesmíme udělat žádnou blbost. Tady, hele, máme tady campfire, takže u ohniště si doplníme morálku za kapitána. Máme tady truhlu. Tak třeba tam budou lepší věci než minule. Spousta zlata. Spousta zlata. Nějaký červená kápě, co to je? A ještě nějaký masky to byly. Ještě doplníme, abychom... ještě zabijeme tady všechny tyhle ty kraby. No zab ho. Neboj se ho. Au. No, tak pošleme celou posádku na to, protože to bych mohl tady být docela dlouho. Zapte ho. Tak. Au. Tak. Zapte ho. Kapitán si vezme. Padlo z něho něco? Nepadlo. Jdeme na něj. Proč ho nikdo? Tak. Nic z něj nepadlo. Zase mají všichni hlad. Kde je zbytek? Tak, vykadil se uprostřed tady cesty. Oni mají hlad, ale jako docela velký hlad. Jakože všichni mají hlad. A kdo má největší hlad? Kapitán? Bazil?
a ten má nízkou morálku. Bazil má obrovský hlad, to máš z toho, že nechlastáš. Kdybys chlastal, tak nemáš tak velký hlad. To je vědecky potvrzený. Tak. Můžete se všichni nažrat. No a teď už žereš. Tak, výborně. Ještě tam dáme asi nějaký to ovoce, aspoň jedno ovoce dáme, aby se někdo najedl. Někdo si ho vezme, tak Bazil si ho vzal. Výborně. Světová mapa, teď se naštěstí nic nestalo. Jsme tady a potřebujeme sem. Hele, vezmeme to přes piráta, tady máme pirát, dva tady piráty, tak to vezmeme sem. Výborně, jdeme na to. Dostaneme se do města. Uložit, hurá, konečně můžeme pokračovat dál. A 711 zlaťáků. Paráda. Nakoupíme. Něco nakoupíme. Nakoupíme kuchaře. Kuchaře nakoupíme. Nebo respektive nakoupíme tu knížku kuchařskou. Aby se z někoho stal kuchař. A pak uvidíme. Hele, dva šmejdi. A pak uvidíme. Jestli budu potřebovat ještě něco jiného. No, to nevyžaduje. Takováhle malá šarvátka nevyžaduje téměř žádné ovládání. To oni to zvládnou sami už. Tady pozbírají prachy. Dostali zkušenosti nějaký. Mám nějaký zázorový chleba. Tak víc toho vzít nemůžu. Hele, někdo je naštvaný. Roland je naštvaný. Proč je naštvaný? Kvůli tým morálce, no tak mu ji dáme. No. Ale teda ten potřebuje morálky, to je neuvěřitelný. Všichni jsou na palubě, takže vyhodíme do vzduchu loď. Dostali jsme nějaký prachy a takže jsme vlastně tam, kde jsme byli, než jsme sem dojeli. Výborně, tak. Tam už nepojedeme, jednak na to už nemáme čas a jednak potřebujeme do města. Výborně. Tak, pomalu se nám ta mapka trošku odkrývá, to je výborné, uložíme si hru. A hezky si doplujeme do města, tam se, tam nakoupíme teda knížku pro kuchaře. Postavy se, postavám se doplní morálka, někomu, ona má to uklízení, jasně, někomu koupíme vaření, komu, kapitánovi, že by kapitán vařil, proč ne? No, i když, o, talent pointu 23, musíme doplnit nějaké talent pointy. Sem, tak, zbytek si necháme. Lilian jich taky pár má, jú, ta bude silná holka. Tak, 10 jí necháme, pro jistotu, tak, výborně, a to jsem dal víc, než jsem chtěl, tak, všem rozdáme bodíky, ten jich má 21, ten jich má málo, tady všude ten potřebuje, štěstí, tak, jsme rozdali nějaké bodíky, to bude stačit, prozatím si jich tam ještě pár zbývá volných, ale uvidíme, co bude stát kniha na vaření. Ještě jsem nevařil. Takže uvidíme, jak to probíhá. Jak se ženou do toho, tý hospody. Tak, kapitáne, vem si flašku a pojď. Pojď jednak nakoupit tady, jak Lilian se za ním, ona mu nadává normálně a furt se za ním táhne jak smrad. Nejsou oni manžele. Nakoupíme, chtěl jsem nakoupit meloun, ale nakoupíme si teda prvé tu vařící knížku. Máme cooking. Tak, 156, výborně. Já ale vůbec nemám nejmenší tušení, co na to potřebuji. Tak to naučíme kapitána, to naučíme. Jo, ještě jsem si chtěl podívat. Co máme? Máme tady. To nebyl gingerbread, tedy zázvorový
Chleba. To je zrzavá... To jsou zrzavé vousy. Červená kápě, takže jsem imunní vůči krvácení. Tohle to je černá kápě, takže mám 20% šanci na uhnutí. A tohle to je teda to cooking. Tak mu dáme to cooking a bude. Tak... Allows to cook the food. A máme tady ten kuchařský, teda ten, no, kuchařský nůž. Nůž šéf kuchaře, tak já nevím, co s tím udělá. To jsem chtěl tady koupit. Tak. Chtěl jsem ho poslat i k jídlu. Dobře, nakoupíme přece jenom nějaké ty melouny, kolik toho máme? Máme jeden, no, tak. Nakoupíme dva. Tohle máme, toho máme málo. Měl jsem dvě náhodou. Nakoupím ještě jeden, tak. Výborně, bude stačit. Tak. No a vydáme se na loď, protože já zkusím připravit tedy, jo, ještě jsem si chtěl podívat. Nějakého piráta. Co tady máte? Máte tady nějakého bývalého majitele taverny, kováře těch kotev, bankéře, mám 369, no, takže v podstatě mám jenom na tohle hudebníka, což je hodně slabota, pak mám na bankéře a toho kováře kotev a na bývalého majitele taverny. Asi nic kupovat nebudeme, já myslím, že ne. Pojďte na palubu. Pojďme na palubu zpátky. Ten teda nevím, co v té taverně dělá, když nechlastá. Kdyby neměl tu halabartnu a díky tomu se nepohyboval tak pomalu, tak bych řekl, že je ožralej. I když on se nepohybuje, mám takový pocit kvůli té halabartně, ale kvůli... kvůli tomu armoru. Tak na tomu kašlu. Šundáme to, dáme mu tohle. Tak. Loser. To by snad mohlo být lepší. No, každopádně. Počkej, kde je zbytek? Mně přijde, že tam jsou jenom tři. Ne, je tam jeden, je tam za ním. Tak, výborně, kapitán. Kapitán půjde připravit to jídlo. A uvidíme, jak se to... Tak připravíme... připravíme asi maso. Já se jenom podívám, kolik... Ten má hlad, ten si dá. Ta má hlad, ta si dá. Ten nemá vůbec hlad, bazil. Ten si nedá, tomu budu muset zaplatit. Tak ještě, že jsem nekoupil žádného piráta. To by bylo špatný. A ten má hlad, ten si taky dá. No tak připravíme to maso. Uvidíme, vyzkoušíme to. Tak. Interact? A, zdá se, že něco dělá. A, tady je progress bar. A už si berou postupně. Už tam jedna zmizela. Už to bude za chvilku. Pane jo. To bych spíš dal nahoru nějaký ten progress bar. Už to je, zdá se. Bazilíst nebude, protože ten má hlad plný, tomu musíme zaplatit. Počkáme si ale do příště asi až. Tak to bude všechno pro dnešek, pro tohle video, pro tento díl. My jsme se naučili docela ochcávat tuhle hru, jednak tím, že si ji ukládáme a pak si ji znovu nahráváme. A zjistili jsme taky, že ty ostrovy se generují náhodně vždy před připlutím na daný ostrov. I to bude platit samozřejmě s piráty na moři. Takže ten šílený ostrov plný domorodců, kteří nás zmasakrovali, nebo respektive oni zmasakrovali jenom Lillian, my jsme stačili utíct a ženskou jsme tam nechali na pospas domorodcům.
tak jsme zjistili, že když si to nahrajeme, tak se objevíme proti třeba daleko slabším nepřátelům. Naučili jsme se také vařit, takže už snad nebudeme nějak extrémně hladovět, také záleží, co najdeme. A viděli jsme trochu nějaký peníze, vylepšili jsme si posádku, zatím jsme ji teda nerozšířili, na to budeme potřebovat víc peněz, no a v příštích dílech už se budeme pouštět do těžších nepřátel. A bude to trošku větší adrenalin, protože se mi nechce přijít o nikoho z téhle bandy. Z téhle bandy kapitána, urvaný ženský, finskýho abstinenta a tady tlustýho Rolanda. Takže snad o nikoho z nich nepřijdeme. A vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme příště. Tak čau.